Patanjali. Yoga Sutras. Aforizmy o Joze. Kdo si přečte tuto knihu, povzne se svou mysl. Kdo porozumí knize, promění svou mysl ve světlo. Kdo uskuteční nauku knihy, stane se nejvyšším duchovním světlem, pánem svého osudu. První část Samádhy osvícení. Jedna. Začínáme objasněním jogy. 2. Joga je ovládnutí činnosti mysli nebo také zastavení proměn myslícího principu. 3. Když je mysl ovládnutá, já nepohnutě spočine ve svém původním neproměnlivém stavu. 4. A jeli tomu jinak, já pozorovatel se stotožňuje s proměnami mysli. 5. Je patero druhů těchto proměn. Některé jsou příjemné a jiné nepříjemné. 6. Jsou to zkušenosti, zmatení, sebeklam, spánek a vzpomínky. 7. Zkušenost vzniká z vnímání, usuzování a pochopení. 8. Zmatení je nesprávná představa o věci, jež neodpovídá její přirozenosti. 9. Sebeklam je představa sdělená slovy a odlišná od skutečnosti. 10. Spánek je stav, v němž je zastaveno vnější vnímání. 11. Vzpomínka je připamatování si minulé zkušenosti. 12. Jejich ovládnutí se získá praxí a odpoutáním. 13. Praxe je trvalé úsilí o soustředění. Nebo také odpoutání mysli od jejich proměn. 14. Dlouhá, nepřerušovaná a uvážlivá praxe se ustálí ve zvyk. 15. Odpoutání je rozhodné odřeknutí se touhy po věcech, jež vnímají naše smysly. 16. Automatickým důsledkem sebepoznání je nejvyšší forma odpoutání. Jejím odřeknutí se třech stavů. Tamas nevědomost. Rajas činorodost. Satva čistota. 17. Praxí se dosáhne sampražňáta samádhy, jež je stavem vědomého osvícení, ve kterém je mysl smísena s vědomím citu, savitarka, nebo s vědomím rozlišování, savičára a vědomím radosti, sánanda, či s vědomím osobnosti, sasmita. 18. Trvalou praxí zastavením veškeré mentální aktivity přichází a asampražňáta samádhy, ve kterém si mysl uchovává pouze neprojevené dojmy. 19. A ti, kteří se zbavili připoutanosti k tělu nebo splynuli s přírodou, vrátí se do tohoto stavu v dalším zrození. 20. Ale ostatní musí tohoto dosáhnout pomocí víry, úsilím, rozpomenutím se, soustředěním a rozlišováním. 21. Když je úsilí mocné, dostaví se úspěch okamžitě. 22. Dle vynaloženého úsilí se rozlišuje úspěch slabý, střední nebo mocný. 23. Osvícení lze také dosáhnout uctíváním Boha. 24. Bůh je jediná nejvyšší bytost nedočená utrpením ani tužbami, či konáním a jeho následky. 25. V něm spočívá semeno vševědoucnosti. 26. On je mimo čas a je také učitelem pradávných učitelů. 27. Jeho projevené jméno je Om. 28. Opakuj si ho neustále a medituj o jeho významu. 29. Tím dosáhneš osvícení a odstraníš všechny překážky. 30. Nemoc, nedostatek nadšení, nespravedlnost, letargie, touha po smyslových požicích, poblouznění, neschopnost postoupit před to vše jsou překážky, jež rozrušují mysl. 31. Následuje neschopnost soustředění, smutek, nervozita a nepravidelné dýchání. 32. K jejich odstranění je nutné praktikovat soustředění na jediný objekt. 33. Mysl se naplňuje mírem, setkáním se šťastnými, soucítěním s nešťastnými, oceněním cnostných a uvarování se neřesných. 34. Ale také výdechem a zadržováním dechu. 35. Mysl se sklidní, když meditace vytvoří výjimečné smyslové vnímání. 36. Také meditací na vnitřní zářivé světlo se odstraňuje zármutek. 37 nebo soustředěním na srdce, jež se odřeklo smyslových tužeb. Na srdce svědců. 38. Nebo meditací na poznání, jež přichází ve spánku a ze snu. 39. Nebo meditací na cokoliv, co se jeví člověku jako dobré a vhodné. 40. Tímto způsobem mysl ovládá všechno, od nejmenšího k nekonečnému. 41. Když je činnost mysli ovládnuta, dostaví se osvícení. Mysl současně zrcadlí přirozenost diváka, předmět vidění i samotný proces nazírání, jako průzračný křišťál zrcadlí barvu čehokoliv, co na něj položíte. 42. To je savitarka samádhy osvícení spojené s citem, kdy je mysl ještě zmatena pochybami o slovech a jejich významu. 43. Nervitarka samádhy je osvícení nad citovostí, ve které mizí pochyby a mysl, očištěná od změn, zachycuje jen význam objektu, o němž je meditováno. 44. Stejným způsobem může být popsáno osvícení ze soustředění na jemnější objekty. Osvícení s rozlišováním objektů a osvícení nad rozlišováním. 45. Jemnější objekty zanikají v neprojeveném semeni objektů. 46. To všechno jsou druhy soustředění, osvícení spojené se semenem bodem. 47. Očišťující soustředění bez rozlišování sklidňuje mysl. Přináší duchovní uspokojení. 48. V tomto stavu se intelekt naplňuje pravdou. 49. Na místo poznání získaného důkazem a usuzováním přináší toto samádhy přímé poznání objektu, jeho význam ve své úplnosti. 50. Výsledný věm z tohoto samádhy vylučuje jakékoliv další věmy. 51. Potlačením i tohoto jediného věmu se dosáhne besemeného samádhy. Druhá část. Praxe. 52. Praktická yoga se provádí odříkáním, studiem a uctíváním Boha. Kriya yoga. 53. Cílem jogy je odstranit utrpení a dosáhnout osvícení. 54. Utrpení je nevědomost, egoismus, touha, odpor a strach. 55. Nevědomost je prvotní příčinou utrpení. Ostatní jsou jejím následkem, ať jsou dřímající, zeslabené a potlačené nebo nahromaděné. 56. Nevědomost zaměňuje pomývé s nepomývým, nečisté s čistým, strastiplné s radostným a nejás já. 57. Egoismus způsobuje stotožnění diváka s omezeností jeho zraku. 58. Touhy dychtí po rozkoši. 59. Odpor odtahuje od bolesti. 60. Strach je neustálý přirozený děs ze smrti, hluboce zakořeněný i v mysli vzdělaných. 61. Jemnější utrpení zmizí, když se mysl rozplyne v osvícení. 62. Hrubší utrpení odstraňuje meditace. 63. Karman následky skutků, ať se uskutečňuje v současném nebo budoucím životě, má své kořeny v utrpení. 64. Tak dlouho, dokud je tento kořen přítomen, se trvává i karman, vytváří nová zrození, řídí dobu svého zrání a její naplnění. 65. Přináší radost nebo bolest podle toho, zda pochází ze zásluh či prohřešků. 66. Promysl již rozlišuje, je veškerý karman strastiplný, protože vždy s ním přichází strast. Vytváří podráždění, zanechává za sebou dojmy a způsobuje konflikt mezi třemi stavy. Tamas, Rajas a Satva. 67. Je nutné vyhnouti se budoucímu utrpení. 68. Příčinou utrpení je spoj nebo proces nazírání mezi divákem a viděným světem, který je nutno přerušit. 69. Čistota, činorodost a nevědomost Satva, Rajas a Tamas utvářejí viděný svět. Živly a smysly tvoří jeho rozdílnost. Radost a osvobození jsou cílem. 70. Hrubé, jemné, projevené a neprojevené jsou čtyři rozdíly mezi třemi stavy. 71. Divák je plně stotožněn se svým díváním. Ač je sám bezbarvý, jeví se jako zabarvený vzhledem k proměnám svého vnímání. 72. Zkušenost z viděného světa existuje jenom pro diváka. 73. Ta zaniká pro toho, kdo dosáhl osvobození, ale viděný svět zůstává pro ostatní i sa obecným jevem pro všechny. 74. Divák a viděný svět jsou tak propojeni, že pravá přirozenost každého z nich může být rozpoznána. 75. Příčinou tohoto spojení je nevědomost. 76. Není-li nevědomosti, není ani propojení. Zrušení tohoto spoje odhalí nezávislost diváka. 77. Nevědomost odstraníme neustálým rozlišováním mezi já a nejá. 78. Sedminásobné je poznání, jež se dostává Jokinovi na posledním stupni vývoje. 79. Meditační praxí odstraníme nečistoty a světlo poznání zazáří následkem rozlišování. 80. Yama, Niyama, Asana, Pranayama, Pratyahara, Dharana, Dhyana a samádhy je 8 stupňů jogy. 81. Odřeknutí se násilí, krádeží a velnosti spojené s pravdomluvností a vytrvalostí vytváří zásady jama. 82. Toto jsou zásady, jež musí být dodržovány nezávisle na čase, místě, postavení nebo okolnostech. 83. Čistota, odříkání, spokojenost, opakování posvátných manter a oddanost Bohu vytvářejí pravidla, niyama. 84. Když nás nepokojují zlé myšlenky, musíme je zapudit myšlenkami dobrými. 85. Nezapomeňte, že špatné skutky, násilí a podobně, ať již vykonané, zapříčiněné nebo navedené, ať vyprovokované zlobným odporem nebo poblouzněním, ať se zdají důležité či nikoliv, zabraňují meditaci, způsobují temnou zaslepenost a utrpení. 86. Stanali se nenásilí nedílnou součástí charakteru Jogína, jakékoliv nepřátelství v jeho přítomnosti zaniká. 87. Je-li pravda jeho nedílnou součástí, dosáhne Jokin ovoce skutku pro sebe a druhé aniž by konal. 88. Kdo nekrade, tomu přichází bohatství samo. 89. Jokin získává energii neochvějnou vytrvalostí. 90. Kdo není chamtivý a nepřijímá dary, pozná své minulé životy, přítomnost i budoucnost. 91. Vnitřní a vnější čistotou se Jokin odpoutává od svého těla a vyhýbá se tělesnému styku. 92. Stejně tak dosáhne vyjasnění intelektu, jarosti mysli, ovládnutí smyslu a síly soustředění. To všechno ho připravuje k sebepoznání. 93. Ze spokojenosti vychází nejvyšší štěstí. 94. Odříkavost odstraňuje nečistoty a probouzí fyzické i mentální síly. 95. Odříkávání posvátných manter uvádí v přímé spojení s Bohem, jehož uctíváš. 96. Uctíváním Boha vzniká osvícení samády. 97. Pozice asana musí být pevná a příjemná. 98. Tu upraví relaxace a meditace na nekonečné a neměné. 99. Ovládnutím pozice zmizí všechny narušující vlivy. Aforismus číslo 100. Dalším stupněm je ovládnutí dechu práná jáma. 101. Vydechování, vdechování a zadržení dechu může být krátké nebo dlouhé, dle délky, trvání a počtu dechů. 102. Čtvrtá metoda dýchání je určována jednotnou vnější nebo vnitřní měrou. 103 tím se odvane mrak stínící světlo mysli. 104. Mysl se stane způsobilou k soustředění dháraná. 105. Pratiahára je obnovení původní čistoty mysli odřeknutím se vnějších objektů vnímání. 106. Tak dochází k dokonalému ovládnutí smyslů. Třetí část síly. 107. Dháraná je úpnutí mysli na jediný objekt. 108. Dhyána je nepřerušované spojení mezi myslí a objektem. 109. Samádhy je takový druh osvícení, ve kterém vnímání procesu spojení mizí a v mysli zůstává pouze věmová podstata objektu. 110. Tyto tři dohromady pozornost, spojení a osvícení utvářejí koncentraci samyama. 111. Úspěšná koncentrace je přímým poznáním. 112. Koncentrace je nutná k ovládnutí různých stupňů. 113. Tři poslední stupně pozornost, spojení a osvícení jsou mnohem niternější než předcházejících pět stupňů. 114. Ale i tyto tři jsou vnější v porovnání s besemeným samády. 115. Potlačením rozptilujících věmu mysli a zesílením vědomého ovládání mysl přilne k procesu kontroly a ovládá věmové modifikace. 116. Když se uvědomělá kontrola umocní, sklidní se to k mysli. 117. Když mysl čitá odstraní všechny podružné objekty vnímání a soustředí se výlučně na jediný, dostaví se samádhy. 118. Taková koncentrace je pevná a stálá, čas ji nenarušuje. 119. Tím mohou být vysvětleny trojí proměny času, minulost, přítomnost a budoucnost a tvaru i jednotlivin jemnější nebo hrubší látky a ústrojí. 120. Podstata je stále stejná. Pouze její vnější tvary se v čase proměňují. 121. Vzhledem k rozdílným druhům vývoje vznikají rozličné vnější proměny substance. 122. Sám jamou soustředěním na tři druhy proměn získáme poznání minulosti a budoucnosti. 123. Odděleným soustředěním na zvuk slova, jeho smysl a pochopení objektu slovem vyjádřeným v užívání obvykle smíšených dohromady porozumíš řeči všech bytostí. 124. Soustředěním na věmi z minulosti poznáš minulé životy. 125. Soustředěním na určité znaky na těle jiného člověka poznáš charakter jeho mysli. 126. Nemůžeš však poznat obsah jeho mysli, pokud se na něj nesoustředíš. 127. Samým na tvar svého těla a potlačením jeho zrakového vnímání u druhých lidí je jejich vědomí nezachytí a staneš se pro ně neviditelným. 128. Tím je také možné vysvětlit utajení a zmizení vyščených slov a jiných věcí. 129. Jokin soustředěním na současný a budoucí karman pozná čas a příčinu své smrti. 130. Soustředěním na přátelství, soucit a radost budeš v těchto oblastech vynikat. 131. Samyamu na sílu slona nebo jinou sílu ji zcela získáš. 132. Soustředěním na vnitřní světlo poznáš jemné, zvláštní a utajené. 133. Soustředěním na slunce poznáš svět. 134. Soustředěním na měsíc poznáš planety. 135. Soustředěním na hvězdu polárku porozumíš pohybům hvězd. 136. Soustředěním na pupeční oblast poznáš konstituci těla. 137. Soustředěním na krční důlek odstraníš žízeň a hlad. 138. Soustředěním na ústřední nerv kůrma získáš stabilitu těla. 139. Soustředěním na světlo vycházející z vrcholu hlavy uvidíš sidhy, mistry. 140. Soustředěním na inteligenci pochopíš všechno. 141. Soustředěním na srdce poznáš touhy člověka. 142. Stotožnění já a intelektu způsobuje vzruch. Já a intelekt se od sebe radikálně odlišují, protože druhý je pouze nástrojem prvního. Soustředěním na své pravé já poznáš toto já. 143. Potom následuje osvícení a sublimace nadsmyslového vnímání zraku čichu, matu, chuti a sluchu. 144. Tyto síly jsou překážkou osvícení, ale jsou mocné ve světě. 145. Když se uvolnila pouta mysli, jokin se znalostí nervového systému se může soustředit na tělo druhého člověka a vstoupit do něho. 146 Ovládnutí udána nervového proudu, řídícího plíce a horní části těla nemůže se Jokin utopit ve vodě ani v močálu, zůstává nedočentrny trny a může zemřít ve vlastní vůle. 147. Soustředěním na samá náživý oheň vytvoří se kolem tvého těla zářící světlo. 148. Samjamou na vztah mezi uchem a vzduchem získáš nadsmyslové sluchové věmy. 149 samyamou na vztah mezi tělem a vzduchem a meditativním stotožněním s věcmi nepatrné váhy, pavučina a podobně, budeš se moci pohybovat i vzduchem. 150. Samyamou na samovolnou činnost mysli a nevnímáním svého těla odstraní se závoj clonící světlo. 151. Živly ovládneme soustředěním na jejich přirozenost, hrubost, jemnost, vztahy a smysl. 152. Pak se dostaví schopnost umenšovat a násobit svoji velikost a tělo Jokina se stane nezničitelným. 153. Je to oslavení těla. Stane se zdravým, krásným, silným a tvrdým jako diamant. 154. Ovládnutí všech smyslů se dosáhne soustředěním na činnost, přirozenost, individualitu a zaměřením na každý z nich. 155. Potom je Jokin schopen pohybovat se rychlostí myšlenky, dokáže, aby jeho smysly pracovaly mimo tělo a ovládá přírodu. 156. Samyamou a poznáním, že já a intelekty jsou oddělené, se dostavuje všemohoucnost a vševědoucnost. 157. Nakonec, když se odřekne i těchto sil, se mě připoutanosti a zla je zlomeno a Jokin dosáhne osvobození. 158. Jokin nesmí být sveden ani okouzlen nádherou nadzemských sil, aby se nezřítil do nežádoucích světů. 159. Soustředěním na současný okamžik, na minulou chvíli a okamžik, jenž má nastat, dostavuje se osvícení, které je výsledkem rozlišování. 160. Takovým soustředěním lze také rozeznat rozdíl mezi podobnými objekty, jejichž odlišnost druhu, vlastnosti a místa je jinak nerozeznatelná. 161. Takové poznání, jež je důsledkem rozlišování, rozšíří se současně za všech okolností na všechny věci a vede k osvobození. 162. Když se intelekt stane průzračně čistým jako já, následuje osvobození. Čtvrtá část osvobození. 163. Síly Siddhi jsou darovány člověku při jeho zrození, nebo je získá požíváním bylin, opakováním manter, odříkavostí a osvícením. 164. Jokin se může přetvořit do dalšího života tím, že spojí komponenty a vlastnosti takového života. 165. Přírodní komponenty pracují dle své přirozenosti. Dobré nebo zlé skutky nejsou přímými příčinami změn v přírodě, ale pracují jako nástroje k nasměrování vývoje voda přirozeně zavlažuje pole, když zemědělec odstraní překážky v jejím toku. 166 těla jež vytvořil, zaopatřuje jokin myslí ze své osobnosti. 167. Ač činnost takových myslí je rozdílná, původní mysl Jokina je všechny ovládá. 168. Ovládající mysl zrozená z osvícení zůstává nedotčená touhou. 169. Jokinu v karman není světlý ani tmavý. Karman ostatních lidí je buď světlý, temný nebo smíšený. 170. Z těchto třech druhů karmanů vznikají touhy, jež napomáhají k jejich naplnění. 171. Protože vzpomínky a dojmy jsou identické, následky tužeb se uskutečňují automaticky, i když jsou vzdáleny dobou, zemí nebo inkarnací. 172. Touhy nemají počátek. 173. Touhy jsou souhrnem následků nevědomosti a marnivosti mysli a předmětu její tužby. Nejsou-li příčiny, nejsou ani následky. 174. Minulost i budoucnost existují ve skutečnosti stejně jako přítomnost, ale nevnímáme je, protože dlí na jiné úrovni. 175. Tamas, Rajas a Satva jsou úrovně, kde je utajena budoucnost a minulost. Pouze přítomnost je projevena. 176. Ač je více než jedna, mají jedinou příčinu a jediný výsledek. Větve stromů jsou rozdílné, ale strom pochází ze semene a plodem stromu je opět semeno. 177 Ač je předmět pouze jediný, rozličné mysli jej vidí rozličně. 178 Žádný předmět není závislý na jediné mysli. Kdyby jej mysl přestala vnímat, přestal by také existovat? 179 Předmět si uvědomujeme, když se zrcadlí v mysli. Když se nezrcadlí, zůstává nepoznán. 180 Činnost mysli je známa našemu já, protože naše já je pán, jenž zůstává nedotčen. 181. Mysl sama sebe neosvěcuje, protože sama může být objektem poznání. 182. Mysl může ve stejnou dobu poznávat jiné věci a zároveň sebe. 183. Kdybychom předpokládali druhou mysl, již by poznávala první, předpokládali bychom něco rozporuplného, co by mátlo naše vnímání. 184. Ač já se nepohybuje, zrcadlí se v mysli a když mysl vezme na sebe tvar onoho zrcadlení, já se stane vědomým. 185. Vše viděné i divák se obojí zrcadlí v mysli a odtud ona bere na sebe všechny vnímatelné tvary. Tím může poznat všechno. 186. Mysl je zbarvována nesčetnými tužbami a protože mysl a tužby pracují společně, vyplývá z toho, že mysl pracuje pro někoho jiného, diváka. 187. Který vidí jasně, odmítá stotožňovat mysl zjá. já. 188. I sa zaujat rozlišováním touží po osvobození. 189. Někdy věmi probouzející se mysli zasahují do osvícení. 190. Ty by měly být odstraněny, jako se zbavujeme i jiných rušivých livů. 191. Když Šeokin dosáhne konečného stavu rozlišování samádhy a i toho se odřekne, dosáhne stavu, jenž se nazývá oblakem zásluh. 192. Tím končí karman a utrpení. 193. Mysl bez nečistot a zábran dosahuje nekonečného vědění. Vše, co se na tomto světě zdálo být hodno poznání, je zanedbatelné. 194. Všechen průběh stavů Tamas, Rajas a Satva zaniká. Jejich cíle bylo dosaženo. 195. Tento průběh značí proměny, jež se odehrávají od jednoho okamžiku k druhému, ale jsou pochopeny až ve chvíli, kdy odplynuly. Poslední aforismus číslo 196. Rozplynutí hodnot stavů a vlastností Tamas, Rajas a Satva v jejich zdroji, když nezůstává již ničeho, čeho by bylo možno dosáhnout, je osvobozením. Je projevem sil našeho já a odhalením krásy našeho já z knihy Patanjali Yoga aforismus v sanskritském originále s překladem do angličtiny od svámí Vivekanandy nakladatelství Advaita Ashrama, Majavati, Almora Himalaya z 8. vydání z roku 1947. S přihlednutím k anglickému překladu Šrý Purohita s vámi Aphorismus of Yoga s předmluvou anglického básníka Williama Butlera Jíce, Londýn z roku 1938. Do češtiny přeložil a předmluvou opatřil Jaromír Skřivánek. Lektoroval PHD Vladimír Meltner. Vydalo nakladatelství Unitaria roku 1993.